natáčím a jak víte, tak vlastně v létě jsme hráli mod Tropicraft, který jsme skončili. A já teď nemám nějak co hrát, Xbox se mi taky nějak smazal. Takže teď po Tropicraftu, Tropicraft byl letní, teď zašla zima, všichni by bylo s Vánocema, tak my taky začneme by bylo s Vánocema. A zahrajeme si mod Christmas. Já si more war options, sice dáme třeba klíče. Protože tady vidím klíče na stole, tak proč dát klíče, bonus chest si zapnem. A je to vlastně mod, který přidává do hry jak texture pack, že všechno je zasněžené, tak spoustu nových věcí. Například takovou jednu ozdobu, která teď nevím jak se craftí, mám tady otevřenou záložku s crafting receptama tohohle modu. A nemá tu bonus česku. A pak tam jsou v té dimenzi různý speciální mobové a prostě ty Vánoce jsou tam takový rozšířenější než tady v tom normálním světě. Vidím hned z začátku krávy, co se nám hodí. Prostě uvidíte, je tady toho spousta v tom modu, ze začátku to zase tak nevypadá, ale časem to zjistíte, že tady toho je fakt hodně. Tamhle vidím hned cukrovou třtinu vánoční, určitě hodící se. To je co? Dobrý. Tak. A Dám si meč a jdeme zabít pár craft, protože to se nám bude hodit na ten. Jo, když tak točím to v novém programu, tohle video, takže pokud byste to měli s hodně špatnou kvalitou, tak si otevřete takový ten, prostě čím se předbíná ta kvalita YouTube, je to dole naprav, v pravém rohu, takový kolečko. A dejte si to na 1080 HD a uvidíte úplně úžasný čistý obraz. Já nevím, jestli se vám to přepne samo, tak když tak si to tímto způsobem tu kvalitu zlepšete. Tak. To je jedna varianta novinka, že točím tak ve Full HD a teď budu točit trošičku jinak. Že jsem teď vlastně já dlouho netočil, já jsem sice videa zveřejňoval, ale to jsem všechno měl vlastně přetočený. Takže vůbec jsem vám vlastně nemohl říkat novinky, nebo něco, co bych vám chtěl nutně sdělit. Támhle je první nová věc, kterou vidíme, nějaká ta candy, něco, která prasklina, jo, už jsme tam nespadli, kurňa. Já se natěžím radši možná trošičku hlíny a přemostím to, lepší než toho spadnout. Ta candy je myslím, že taky potřeba na vyrobení toho, té ozdoby pomocí který, to je jako něco jako když jsme si v Tropicraftu vyráběli lehátko, tak tady si musíme vyrobit vánoční ozdobu pomocí který jste vlastně do té zajímavé dimenze plnou jiných monstrů, velkých stromů a všech nových bloků přesuneme, ale jak vidím, tak jo, jde to vytěžit, dobrý. Hop. To je zajímavý. Co ty lidi nevymyslej. Tak jo. Hop. Máme to. Krávu. Ne, padej. To je plpka. Jo, dobrý. Drop dala. Hej, co to je? Co to bylo? Mě chodí sama postava, no viděli jste to? No dobrá zpráva je, že jsme spadli rovnou k železu. Špatná zpráva je, že vlastně není žádná. Prostě se mi najednou nějak povolila postava a začala běhat sama. Jo, jenom tak pro zajímavost vám můžu ukázat, co všechno vlastně v tomto módu je. Jak vidíte různý ozdobičky a tak. Tohle budeme potřebovat vycraftit. Jo, tady různý, spousta poisonů, různých barviv. A tyhle ty hvězdičky budeme taky potřebovat. Já vám potom ukážu k čemu všemu a tak. Jo. Takže začneme.
tohle, ne, tak nezačneme. To bych se nejdřív musel podívat na ty crafty. Takže začneme tak, že my si teď uděláme krumpáč. To je úplný začátek. Spomínčeně jsme tam měli tu bonusovou čestku. Natěžíme si kobl. Vycraftíme si kobl krumpáč. Tak. A vytěžíme se tady to železo a uděláme si železný krumpáč. To je dobrý postup tohle. Ne, nebudeme si dělat hned železný krumpáč. To železo, tady je jenom dva. Mě zase mi to na chvíli začalo chodit samo. OK. Už ty to nakonec moc nemáme, ale jídlo máme. Tak jo, krafťák berem. A jdeme asi prozkoumat teda prasklinu, tamhle máme další železo, máme ještě nějakou hlínu, já bych tam nerad spadnul. Tyjo, kobl. Ty já nemám bloky, jo. Fakt super. To bylo inteligentní. Toto zase začínáme, ale já vím, že určitě nějaký iron taky na tu hvězdičku, na to vycraftění potom budeme potřebovat, takže... A za chvíli se vrátíme nahoru, jenom tady chci tohle vytěžit. Zase dojem. Tyve, ale zase mi to začalo na chvíli chodit samo. Já se bojím, že se mi to sekne. Je tady jeden ten iron. Já vím, že tam dole ještě byl. Si tady dám podpěru. A vytěžím ho ještě tady. Jsem šikovnej, co? A vím. Na. Čerk. Ty to spadne dolů, ne? Jo, dobrý. OK, tak máme určitý pocit železa, což určitě není k zahození v tomto módu. Myslím, že na některé ty recepty bylo taky potřeba železo, dokonce tam máme krávy. Splně dojdem. Lávu tam máme. Pak si natěžím kobla, vylezeme nahoru. Že tady jenom se podívám, jestli železo je tamhle nahoře, no tak až půjdeme zpátky, tak když tak můžem. Meč máme, jo, tady. Tak je umlátím krumpáčem, lepší něco než nic, že jo? Ale možná ten krumpáč v výsledku stejně silný, jak ten dřevěný meč. Tady máme úžasné epické železo. Tak, už bych se měl podívat, jak se kraftí ten port do té dimenze, že jo? To je fakt podobný jako Tropicrab, když to tak vemu a to mě ohromně bavilo, takže doufám, že tohle bude podobná zábava. Já tady jdu natěžit kobla, abychom se dostali nahoru. Aspoň tak 30 bych ho radši natěžil. Uhlí, výborně. Cože, jak to, že nám nepadá XPčka? Víte, Bůh ví, na jakou verzi to je, nebo co s tím už padají, dobrý. To jsem se ale, na čem to zase hraje, no. Dobrý. Padnou nám občas XPčka, ale nějak málo, no nevadí. No, kašlem na uhlí, dotěžíme ten kobl, než nám křupne krumpáč. Tak, zbytek ještě můžeme dotěžit uhlí. Než nám křupne. A už mě to nebaví to těžení, takže jdeme nahoru. Tamhle. Když tak zatěžíme ještě někdy, si sem možná dojdem. Jsem si měl stáhnout, a teď já měl stáhnout minimapku, ale on mi to nějak ten mod odebral, tu minimapku. Divný, tu menko mi zůstalo, nevím. Proč tu ta minimapka nezůstala, ale řešit to nebudu. Taky do příště zkusím stáhnout, což asi bude dost vhodný, protože jak víte, kdo se koukal na můj Tropicrab, tak když něco hledám, tak je to prostě opravdu zajímavé, protože můj orientační smysl není vůbec dobrý. Asi takhle bych to řekl. Ne, není vůbec dobrý, je úplně na hovno.
Tak jo. Tak jo, jsem tu zpátky, snad to běží. Mělo by to běžet? Continue jsem dal. Já jsem musel na chvíli oběhnout za to, co se omlouvám, ale nikam jsem nešel, takže vlastně... Jako kdybych na vodbě. Se bojím už jít přes tu puklinu, protože... Jestli se mi zase prostě něco udělá s tlačítkama, jak to bude fakt super. A víte co, my se podíváme možná na ty crafty, abych vám ukázal, co je vlastně naším cílem. Co my máme, tohle a tohle. Tak, crafting tady, ne, tady. Receptis. Můžeme si udělat spousta věcí. Tady tohle nevím, co je, můžeme to zkusit, to taky nevím, co je. Jo, a my potřebujeme tohle, k tomu, aby jsme vycraftili tohle. Takže já budu muset najít diamanty, to je super, no. Tak za prvý si určitě vycraftíme lopatu. Jo. Vycraftím si lopatu. Lopatu, aby jsme získali ty koule sněhový. Samozřejmě, že sněhový. Nevím, jaký jiný vás vůbec mohlo napadnout. Ne! Ty vole, co s tím je? Dobrý, natěžím si tady pár těchto těch hovadin. Jak ono se to kraftilo takhle, ne? Ne, jo, je snowblock. Tak se podíváme ještě, jak se to kraftí. Jsem tady ten krafták mohl rovnou nechat. Takhle, to neuděláme na tom malým. Hop. Já mám hodně krátkodobou paměť, opravdu. To vám teda řeknu. Vy teď vidíte asi tyhle crafty, když to tímhle programem, víte, tak to tam... Ty vole. Fakt blbej jsem, jako. Chápete mě? No hura. Snowflake. Dobře, já bych ještě zkusil si udělat ten nápoj z tohohle. Kolik z těch snowflakeů? Mám potřeba ty jeden. No a pak musíme vycraftit tenhle ještě. Protože mi potřebujeme tenhle na přesun do té dimenze. Mám potřeba sklon a pak jeden gold a diamondy 4. OK, tak já si pak udělám určitě železný krumpáč, to je dobře, že máme to železo. Možná je zkusím najít v offscreenu, anebo byste si pak řekli, že jsem to givnul, takže možná zkusím něco vykopat s vámi, třeba budeme mít štěstí. A já bych si mohl udělat meč. No, kaž tam na meč. Čemu meč? A tady je takových kráv, že... Co to je? Vidíte toho zombíka? On se voblík. A ještě k tomu je zmutovaný. Ne, já nechci umřít. Viděli jste to? Ona je noc? My jsme měli takových věcí. Ne, zombík si usmyslí, že nás prostě zabije, když nemáme meč. Lama jedna připy to měla. Ještě kdybych aspoň viděl, kde mě zabil. Jau, pitomče. Kdybych vás neměl dost do prd... Já zabiju... Hej, to je von! To je von! Ty věci budou někde tam, kam jsem šel. To byl ten pitomeček s tou helmou. Jestli už budou i oblíkat na mě. Proč ne? Jsem myslel, že z toho ledu aspoň. A tamhle je další ta candy hovadina. Tady jsem přešel. To prdele. Pardon, že jsem tak zprostý, ale mě to trošku naštvalo, protože už jsme poměrně na tom byli dobře, ale já prostě musím udělat tuhle. Tady jsou ale ty koule, tady jsem kopal. Pak jsem šel kam? Tamhle. Teď musím opatrně, aby si mě nevšimli.
si nechci dávat peaceful. Vůbec na toto hrajem. Hard. Jasně. Hard. Úplně. To byl úplně úžasný nápad to hrát na hard. Když se kolik jich tam je. Ty mě zabil. A mě se zase, mě to chodí samo. A ne, já nesmím ztratit tamhle to místo. Tamhle totiž je ten zombík, co mě zabil. Tam někde budou ty věci. Já vidím ty věci asi. Vidíte je taky? Ne. Ne, protože já je taky nevidím. To. Kudy jsem to šel? Takhle? Tam je ten zombík, co mě zabil. Tam prostě budou i ty věci, že jo. Určitě. Já nevím, proč musím prostě mít smůlu. Je to mám přepnutý na hard. Prostě zrovna se proti mně musí všichni spiknout. To je opravdu hnusný. A jakož vidím tamhle tu candy hovadinu, tak vím, že jdu správným směrem. Tamhle letí netopír. Mně se začínají. Ale už tu není takovej ten cool zombík. Už není dobrá zpráva. Že jsme ztratili to místo a tamhle ten cool skeleton, který mě taky už jednou zabil. A mě už to umírání opravdu, ale opravdu nebaví. A písmu se zase dávat nechci, jo, tady jsme to těžili a tamhle je další skeleton. Já chci den. Dobře. To je zase pořádný lamění, to jako, má to být klidnej, mírovej, vánoční mod. Vidíte, mír s vámi, jsou tu všude samý monstrové a nevím co všechno zahavěť. Když by byl den. Taky nenapadlo, že mě taky můžou zabít, že? Vůbec jako nedošlo, že by to mohly být nějaký monstrové. Ty vole! What? Creepře! To je kreten! Výborně, tak tady, tam jsme měli havajského blbečka, tady máme candy blbečka, no výborně. Aspoň nějaký pozitivní dojem z tohohle, nevím čeho. A já dám den, mám toho dost. Tak. Protože takhle bychom se nikam nedohrabali, pardon za to, že jsem tohle udělal, ale prostě bychom pořád umírali a nemělo by to konci, protože nemáme věci. Já ty věci chci získat, ale oni stejně asi despawnuli, že jo. No a já teď stejně nenajdu, protože tím, že jsem to zapnul den, tak se ztratil mu orientační bod, co byl zombík s helmou. Jo, což je super. Já nevím, teď jestli jdu vůbec správně. No to je jedno, zkusíme někam jít a bohužel, jak to tak vypadá, tak budeme muset asi začít úplně od začátku. Nebo taky ne, taky asi jo. Teď se budu muset nějakým způsobem inteligentně dohrabat nahoru. To, že jako lamím v Adventure mapě, to pochopím, ale že lamím v Christmas modu. Chápete to? Já ne. Kurňa, přišel jsem tu tady. Říkám, můj orientační smysl. Kdybych tak měl minimapku a měl tam zabudý lead pointy, tak teď neřeším ani nic, že? Jenomže já nevím, kde jsem byl. Takový pocit, že ty věci už nenajdem. Taky máte takový pocit? Taky vás mrzí těch 14 železa a všechno to, co jsme tam měli. Jo, je taky. Tak to je super, tak se natěžíme tady aspoň candy a natěžíme si nějaký dřevo a začneme od začátku. Žel věci už asi opravdu nedostaneme, takže já jdu natěžit nějaký dřevo. Příště se trošičku víc připravíme na noc. Budeme s ní počítat. A v příštím díle se teda vydáme zatěžením, aby jsme získali ty dia a porty se konečně do té dimenze.
protože v tomhle díle jsme opravdu nic nedokázali, když to tak vemete. Já teď ještě rychle si vycraftím krafták. Hop. Craft table, crafting table. Říkám to blbě. Uděláme si jednu lopatu, dřeve, ne, nejdřív si musím udělat tyčky. Takhle si neudělám, neudělám si jich tolik. Lopatu dřevěnou. Edge dřevěnej. Na ty kozy, teda krávy. Je vidět, na co myslím. Ne, já to nebudu rozebírat žádný. Vy se to nezbláznili všichni. Rychle si natěžím ještě nějaký koule. Sněhový. Který se mi budou taky rozhodně hodit. Protože žádný nemám. Tak. Hodně ta kráva nic nedropla. A to bude písek! Epic! Jo, ale já už teď zase nemám tam to zelený. Z čeho jsem se mohl udělat, kdybych si udělal tu botu. No, to je jedno, ale písek, vím, že jsme tam hodně potřebovali sklo. Takže si natěžíme písek. A v příštím díle teda těžební díl. Taky díl. Nějaký takový ubydlovací. A já nevím, jestli já si barák chci asi udělat až v tamtý dimenzi, takže prostě teď bude náš hlavní cíl se dostat do té dimenze. A já do příště zkusím sehnat minimapku a uvidíme, jak to dopadne. Tak já moc krát děkuju za sledování tohoto videa, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, nebo pokud u mě ještě nemáte odběr a chcete jako první video další díl, tak klikněte na tlačítko, který je nahoře, přihlásit se k odběru, pokud si chcete zahrát se mnou, tak v popisku je IP na můj 42-slotový server, který běží non-stop a já vás tam určitě rád uvidím, je hostovaný. To, že to bude opravdu všechno, já vám ještě jednou moc krát děkuju za shlídnutí a uvidíme se příště. Já tady zabijím ty ovce a vypínám to, jo, takže počkejte, já ještě zabiju. Protože příště, až začne noc, tak bychom třeba díky těm ovcím nemuseli tak blbě chcít. Logicky. Nebyly tři ovce a evidentně nám nedají tři vlny, takže. Takže dobrý. Jsem fakt klikař. Squid. Jsi na zemi. Lama. Tak jo, já se s vámi loučím a uvidíme se příště. Tak zatím, čau.